Příznivci sportovního karate zažili o víkendu velký svátek. Do Českých Budějovic zavítala legenda světového kumite Rafael Agajev. 4násobný mistr světa a 10násobný mistr Evropy přijal do jihočeské metropole na víkendový seminář, který pořádal Českobudějovický Fight Club. Držitel světových i evropských medailí Rafael Agajev z Azerbajdžánu je po právu přezdíván králem tatami. V Českých Budějovicích předvedl sérii nejlepších technik kumite a získal si sympatie a ovace všech mladých závodníků. Do Českých Budějovic se sjeli závodníci ze všech koutů České republiky a získali tak jedinečnou příležitost porovnat své karate s absolutní světovou špičkou. Dostat tuto žijící legendu do České republiky ale nebylo vůbec jednoduché. Jelikož Rafael Agajev je v Azerbajdžánu, museli jsme řešit víza, ale dostali jsme ho sem, povedlo se, jsme z toho nadšení a doufám, že to ocení všichni závodníci, všichni zúčastnění, jak od těch nejmenších kategorií, tak po dospělé. Pro malé i velké závodníky se stal víkendový seminář velkou motivací. Moderní styl boje si přišel vyzkoušet i 12letý Matěj Říha. Já spíš dělám katu než kumite, jsem na dobré úrovni v té katy, ale vlastně na kumite jsem se dal teďka po 3 letech a jako znova jsem si zopakoval ty techniky, které jsem ty 3 roky necvičil. Tady mistr Agajev je asi nejlepší momentálně na světě a má co nabídnout v tom karate, tak jsem se na něj přišel podívat na vlastní oči, jak mu to jde. A taky hlavně proto, protože to je můj vlastně jeden z největších vzorů karate. Je jich vlastně tady řádka plno, ale on je prostě pro mě ten nejlepší. Rychlost, styl a neutuchající energii obdivovali nejen závodníci, ale i velmi početné obecenstvo. Sám mistr Agajev si seminář velmi užíval a těší se na své další životní šampionáty. Jsem ještě mladý a chtěl bych opět vyhrát světový i evropský šampionát. A když se dostane kumite na olympiádu, tak i olympiádu. Jsem moc rád za pozvání, moc se mi tu líbí a zase rád přijedu. Vendula Kostohryzová, Česká televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše, přeji vám hezký zbytek dne.